Dneska tady máme vzácnou návštěvu. Máme tady legendu českých pohádek a komedií, pana režiséra Zdeňka Trošku. Zdravím. Dobrý den, přátelé, z Království papoušků v Praze vás zdraví Pavel Klika a Vlaďka Kliková. A dneska tady máme vzácnou návštěvu. Máme tady legendu českých pohádek a komedií, pana režiséra Zdeňka Trošku. Zdravím, dobrý den. A taky jeho manažera, scenáristu a kamaráda Marka Kališe. Dobrý den, dobrý den. Teďka se chystá nový dokument o vás, o legendě českého filmu. Bude do kin příští měsíc a nás by zajímalo, co nám k tomu můžete říct, jak to probíhalo, to natáčení, a jak to vůbec vzniklo ten nápad, že jste natočili dokument. Tak já si vezmu slovo jako první. Režisér toho dokumentu. Pan režisér se rozhodl, že už nebude točit filmy. A bohužel musím říct, po těch 2-3 letech toho přemlouvání, když jsem fakt zjistil, že opravdu nebude už točit, tak jsme se rozhodli s kolegou Daliborem Lipským, se kterým stříháme spoustu filmů a tak dále, že bychom o Zdendovi udělali takový celovečerní dokument o nejenom o jeho tvorbě, ale o takový jakoby genialitě toho, jak ty filmy vznikaly, jak určitý nápady přicházely zcela spontánně a díky té jeho, a teď, aby to nevyznělo, že ho strašně chválím, ale té jeho chytrosti a genialitě prostě změnil spoustu věcí tak, aby to přesně sedlo tak, jak má. Že prostě tohle. Ale zároveň jsme samozřejmě chtěli ukázat, že je i obyčejný člověk, který má své záliby, takže celý ten dokument je nejenom o jeho práci, o jeho tvorbě, o jeho jako sečtělosti, chytrosti, ale i o tom, že je to takový ten obyčejný človíček, který občas udělá i chybu a nebo něco nezvládá. Marek je strašně hodnej, ti děkuju, ale to už je všecko pryč. Já bohužel jsem byl přepaden a znásilněn tím Němcem Alzheimerem. Tak no, už si nepamatuju nic, už jsem všechno zapomněl a hotovo 20, ale pamatuju si dvě věci. To je dobře se najít a dobře se vyspat. To všechno ostatní už jsem pustil v vodě. Ne, samozřejmě si dělám legraci. Původně totiž, to byl nápad, spousta lidí se nás ptalo, prosím vás, kde se točili támhleto, kde se točili támhleto a tohleto. A furt to vytrkali. A Marek přišel s tím, s Borkem Lipským, že by se mohl udělat takový dokument o těch filmových místech, kde jsme natáčeli. Jak to vypadá ve filmu a jak to vypadá ve skutečnosti. Protože to jsou opravdu velice zajímavé věci. A ty lidi to hrozně zajímá, pak jezdí jako na výlet tam nebo onde, jsou. Můžu vám říct, že teda jsme to začali připravovat, no a pánové potom přišli na to, že by se to mohlo malinko rozšířit na to, jako ještě, že jako o mně. No to nemám moc rád, se přiznám. Ono se to jmenuje Troška krásných střípků. A vždycky z toho filmu je nějaký střípek jako vyzvednutý v té genialitě toho z Dendy, proč to tak je, proč ty věci změnil, proč se rozhodl, že zrovna tady bude točit, proč se rozhodl, že tam bude tady ten herec, nebo proč tyhle ty věci. Vlastně proto jsme to chtěli jakoby udělat. Vzniknout tady ten nápad, aby ty lidi viděli nejenom ty místa, jak vypadají dneska a včera, ale proč zrovna tyhle ty místa. Proč, když to bylo napsáno do komnaty princezny, proč se to změnilo a je to prostě v takovým krásným přírodním porostu nebo na schodech nebo někde. Že prostě řekl, má to krásné světlo, stojíte za to, má obrovský výtvarný vidění, obrovský tady ten přehled skvělý. Proto jsme chtěli těm divákům ukázat a aby to bylo pro ty diváky zajímavé, do toho kina šli z důvodů, že řekli, hele, tohle my vůbec nevíme, to vůbec nevíme, že o tom jsme nikdy neslyšeli. To není jenom to, co ty lidi furt zná, že jsou to jenom Slunce se nejsou v Hošticí, ale i ty různé pohádky a filmy, proč zrovna tady ten hrad, proč zrovna tady ten zámek a tak dále. No a tenhle ten film, tenhle ten dokument, který má asi 83 minut, tak bude mít premiéru 17. května a 18. května na mé 71. narozeniny. To je hnusný film. To je, já nevím, to je opravdu hnus film.
Vlaďka má ráda sedmičky a jedničky, protože se narodila 7.1. No, takže 71 je vlastně krásný číslo. Šťastný takový. 71 je škaredý, ale 17 by se to mohlo obrátit. To ale ono se říká, že každý je tak starý, jak se cítí, takže... Máte pravdu. Já už jsem tři dny po smrti a ještě o tom nevím. Ne, můžu říct, že opravdu jsem řekl už dost. Já si chci odpočinout a chci si užít toho důchodu. Čtu, poslouchám muziku, studuju si, já pořád studuju, protože jsem zvědavej a zvídavej. No a nutí mě do toho, abych psal, začal psát paměti. Já nevím, proč, koho by to zajímalo. Probovat. No, mě by třeba zajímalo, jak se zrodila takováhle legenda. Protože vy jste legenda českého filmu, pohádek, komedii. A jak to vzniklo, že zrovna jste třeba natočil Slunce, seno, nebo jako tyhle tu lidovou tvořivost? Kdyby takovýhle člověk vyrost od začátku v Praze nebo ve velkém městě, tak se to dá pochopit. Jiná kultura, jiný jakoby víc zájmu, víc možností, ať se kulturně vyžít. Ale uvědomte si, že pan režisér Pruška se narodil na šumavské Výšce. Na Šumavě, v kopcích, kde nevede ani hlavní silnice, jak já říkám. Tam se léta paně 1953 vylíh z Denda. To je neuvěřitelný. A prostě z venkovského kluka, z šumavského, vzniknul, jak vy říkáte. Jen pro diváky, my si tu měníme mikroporty, tentokrát to nemá na svědomí náš arahyacintový Oskar. Pavel koupil úplně nový mikroporty a z těch čtyřech jeden nefunguje, takže tím vždycky jeden z nás nemá mikroport a v tu chvíli nemůže mluvit. Ale trošku, mě by zajímalo právě, jak se to zrodilo. Ten kluk z té Výsky, tak od 5 let a třeba do těch 18, to by určitě naše diváky nejvíc zajímalo, jak vlastně jste docílil takových úspěchů. Bez jakýkoliv protekce jste byl úplně z normální rodiny. Helejte, já měl to štěstí, že u nás v Hošticích bylo hodně dětí a nás se ujela tam jedna paní, která jako s náma nacvičovala různá pásma k různým výročím. Začalo to Masopustem, pak bylo MDŽ, pak byly Velikonoce, bylo 1. máj, kde jsme tancovali besedu. Páni, dámy, beseda začíná, kroje jsme měli. Potom bylo MDŽ, Mezinárodní den dětí, že jo. V létě byly Dožínky, byla Konopická, na podzim VŘSR, Velká Říjnová, která byla v listopadu, no to je jedno. A pak byly Vánoce. Pořád kolem dokola a pořád jsme byli v permanenci, pořád jsme něco nacvičovali, písničky, básničky, scénky, divadla jsme hráli pro děti a tak dále. Takže já už jsem jako v tom byl a byl jsem úplně nadšený, protože já jsem si třeba přečetl pohádku, namaloval jsem si ty postavičky, vybarvil, vystřih, nalepil na špejly, namaloval jsem si kulisy a svýmu mladšímu bratru Pavlovi jsem tu pohádku jako zahrál. Uh-huh. O kolik byl mladší váš bratr? Bratr je o 3 roky mladší než já. Uh-huh. A takže já jsem mu hrál takové divadýlka a tak dále. No a stalo se, že v 5. třídě, protože televize nikdo neměl, tam u nás tam jedni sousedi potom koupili, to mě bylo 10 let, když byla první televize v Hošticích. Tak to je malinká, opravdu se pamatujete možná. To dnešní studenti už si neumí představit. Ne. Prosím vás, studenti, já myslím, že mě mrtvice raní. My jsme byli někde na nějakém povídání a tam byl kluk, který mu mohlo být 19-20. A když jsem říkal, že se u nás chodil do biografu, tak o přestávce tam přišel a říkal, helejte, já jsem si vygooglil, co to je biograf. Čestný slovo. Já na něj koukal, jak z jara. On to nevěděl, slovo biografu, jde znají ty děti. V největší třídě, v největší místnosti, která ty slouží i jako třída, tak tam byl u nás ten biograf. Takže to byla velikánská rada. A v 5. třídě já jsem viděl krásný francouzský film Kněžna de Clèves. Marina Vlady a Jean Marais. Romantický drámo. A když jsem viděl tu nádheru, tak jsem říkal, divadlo ne. Divadlo ne. Film je pravda a film budu dělat. Ne jako herec. Ale jako režisér. Jsem furt koukal paní Sládkové, té paní, co nás režírovala, jak to dělá, proč tohleto a tak dále. No. Když jsem řekl doma, že budu režisérem filmovým, tak si žukali na hlavu. A to vám bylo kolik? 5. třída, 11 let. 11 let.
V 11 letech jsem už věděl, že bude režisér. Jo, co to je v 11 letech, když víte jistě, že to budete dělat? Jsi ale ne, ani se... Jo, ty nemáš mikrofon. Vidět na mikroportu? Já myslím, že to zvyší sledování. Oskar, no. Já mám pocit, že vlastně ty lidi, kteří takhle jako malí začínají, že mají nějaké svoje sny a jdou si za tím, tak mají vlastně takový ještě větší ťah na branku a vlastně pak dosáhnou těch svých cílů. Že vlastně spousta jakoby úspěšných sportovců, umělců, tak začínalo, že chtělo už jako v mládí dělat to, co pak dělali. No, má to taky to jakoby pravda, vliv to na to? Člověku nějak už jako zakodovaný od dětství. Já si myslím, že to je hlavně o tom, že to děláte ne pro ten úspěch, ale protože ta práce vás baví. Všichni úspěšní lidi, všichni, ať je to pan Reiser, ať je to Jarda Jágr, ať jsou to různí hokejisti, prvoplánově to dělali, protože je to bavilo. Ne proto, že budou jednou slavní, nebo že budou mít jednou úspěch, nebo že budou mít jednou peníze. A o tom to... Tohle to neděláte. Děláte to, protože tu práci nebo tu věc milujete. A v dnešní době to funguje tak, že lidi vidí sociální sítě, říkají si, ten je úspěšný, já chci být taky úspěšný, co mám dělat. To do mě vůbec nebaví, ale mohl bych být úspěšný, tak to budu dělat. A snaží se tím dosáhnout toho úspěchu a ne vždycky to funguje a často to právě nefunguje. Je to pravda, já se mě vůbec ne... Oni mluví anglicky. Jo. Že si teďka, yes. Říkali good morning. Jo. No, oni umějí. Tak se probudil teď. Já jsem totiž nikdy... Vůbec by mě nenapadlo, že bych byl slavný nebo tohleto. Já jsem to chtěl dělat pro radost svojí a pro radost mých kamarádů, kamarádek a lidí ve vsi. A to mám v podstatě do dneška. Mě nějaký český lidi naprosto nezajímají. Ale baví mě, nebo těší mě, že na mě lidi mávají, když jdu takhle po chodníku a že mě děkujou za práci. Já teda musím říct, že mám zkušenost, když jsem dělal na stavbě, a byli tam Ukrajinci, tak oni měli jako dnes stavební výtah. A ty Ukrajinci jeli a říkali, nezastavujeme, máme zpoždění. To jsou hlášky, které prostě nejenom, že v České republice ty lidi to používají, ale dokonce i ty třeba Ukrajinci, kteří tady pracují, tak to používají, nebo lidi, kteří znají trošku tu naši kulturu, tak vlastně to patří do té české kultury, ty hlášky z těch vašich filmů. Když jste říkal Ukrajinci, do svého času, před mnoha lety, jsem dělal opery. Režíroval opery v Košicích. Dělal jsem tam Brusálku, dělal jsem tam Fausta a Markétku a tak dále. A hrozně mě zajímalo se podívat přes hranice do Užhorodu, Užhorod, kde jsme tam přijeli. Stala se věc, že jsme vjeli do toho Užhorodu, to je krásné město, opravdu nádherné. Vylezl jsem z auta a tam takovou uličkou přicházely dvě takové starší dámy. Ty se zastavili, říkali, režisér Troška. Představte si to, já jsem zůstal na koukat jak z jara. Já bych, jak mě znajíte na Ukrajině. A oni právě, jak říkáte, znali všechny ty moje komedie a pohádky. No, oni ještě chytali slovenskou televizi, takže jako tohoto odvod. No, jednou si pamatuju, se nám stalo, jsme byli v Turecku, v Istanbulu, šli jsme tam na nějaký velký tržiště, no, něco, kde byla miliarda lidí. Jako opravdu miliarda lidí, bylo obrovské tržiště. A najednou slyším, počkej, tebe znám. Tak jsme tak... A rozběh se takový Turek proti mě, já byl, teď mě tady zmasakruje, nebo tak. A on, představte si, on si pamatoval, on byl v Praze. U nás na Vinohradech, tam na rohu jedné ulice bylo grilované kuře. Já tam chodil rád, protože grilované kuře tam mám rád. A on tam taky byl, tak jako říkal, že vás znám, byl herec. Já herec nejsem. Já jsem režisér a tak dále. Ale vy umíte výborně hrát. Protože co takhle jsem slyšel nějaký rozhovory s váma, tak se traduje, že vlastně předehráváte těm hercům. Takže vy to, co oni hrajou, umíte zahrát kolikrát líp než oni. Takže kdyby vy jste natočil třeba film s více postavama, tak jste schopný zahrát všechno. Tak je to pravda, že předehrávám, protože já jim to budu vysvětlovat nějak, já jim to předehraju to je oni to tak udělají, no, protože a to nedechají. Oni pak nemůžou odmluvat, že to nejde. No, protože když vy to zahrajete, tak proč by to nezahráli oni? Že? A navíc já mám ještě dva ročníky na DAMU. Mm-hmm. Když jsem studoval filmovou režii na FAMU, tak nám tomu ještě přidali dva ročníky zároveň herectví. A to je šikovný. Takže já jsem jako chodil do třídy
s Tondou Procházkou, což je ten režisér mm-hmm. a autor her z Plzně, s Oldou Kaiserem a já nevím, bylo asi 16 tří. Ale tak takhle to je, tak já tak to říkám, že budu režisérem. Je teda pravda, pro mě, že ti skáču do řeči, ale když jsme u toho předehrávání, teď jsme točili Kameňáky, tak Zdenda to vždycky předved. Vaškovi Vidrovi třeba, nebo Janě, řekne, ne, hele, já jsem si myslel, a teď to předehrá. A Jana Paulová tady kvůli říká, ty vole Zdenečku, tak si vohol huba, zahraj si to sám, takhle já to krásně neudělám. Já byli pusinky, že. Pamatuju si, že rodiče teda, já jsem v 9. třídě řekl, že půjdu do Čimelice, že půjdu na tu filmovou školu a to byla revoluce doma. Já měl 3 babičky, pro babičku, 2 babičky, maminka, si to vemte. 4 žensky proti ubohému žáčkovi z 9. a nedovolili, křičeli, že teda do žádným případě. Jedna babička chtěla, abych byl učitel, druhá babička chtěla, abych byl kněz, protože dlouhá léta v kostele ministroval, hrál na varhany a tak dále. No a pak se nakonec to skončilo tak, že jsem šel na gymnázium ve Strakonicích a to bylo v roce 68. No a tam začaly gymnázia. To znamená, do té doby byly středně všeobecně vzdělávací školy, SVVŠky, a od roku 68 byla gymnázia, větev přírodovědná a větev humanitní. Já, protože neumím počítat, tak jsem šel na tu humanitní, tak jsme měli francouzštinu, mě se francouzština hrozně líbila, tak jsem si ji už sledoval v televizi. Rok předtím vysílala Československá televize kurz francouzštiny, uváděla to Irene Kačírková, Mařenka Drahokoupilová a jeden Francouz, mi se to hrozně líbilo. Jsem seděl u televize, popakoval jsem to po nich. Tím pádem jsem měl určitý náskok před svými spolužáky, toho se všiml soudu ředitel, poslal mě na nějaký konkurs do Brna, já ten konkurs udělal a jel jsem studovat do Francie. Mm-hmm. Takže 16 let? Ano, a byl jsem tam až do 20. A to už rodiče mě nezbraňovali, aby šel dělat přijímací zkoušky na FAMU do Prahy. Tak jsem tam do té Prahy přijel. A už jenom, jak jsem vstoupil do té velké učebny, sedělo z těch 12 nebo 13 pedagogů, režitelů, já neznal nikoho. Já jsem vůbec nevěděl, jak vypadá Otakar Vávra nebo Bořivoj Zeman a tak dále. Vůbec jsem neznal podle vidění, jenom podle mě titulku filmu. Já tam vešel, říkal jsem dobrý den. A režisér, jak jsem se dozvěděl později, to byl režisér Kachlík, Antonín Kachlík, říká, co jste to teď udělal? Já spočítal jsem si vás, aby viděl, jaká je silná teda převaha proti mně. No, my jsme začali smát a už to bylo prostě, už v tom duchu se to celý odehrávalo. Ale... Papání už bylo! Oni jsou, já můžu odskočit o to malinko, já ty papoušky miluju, protože fakt musím říct, že my už se známe řadu let a já jsem z vašich papoušků teda byl úplně nadšený. Vyprávěl jsem to z Dendoj, že prostě to tady máte skvělý, že máte neuvěřitelné ochočení, že jsou úplně úžasný a tak dále. Takže my, když jsme vlastně připravovali pohádku Čertoviny, tak vlastně jsme se dohodli se s Dendou, že je škoda je těm lidem neukázat. Takže vlastně jsme dali do té pohádky. Do té dekorace u ty kněžny, že jo? A je to výborný. Musím říct, že jako spoustu lidí řeklo, že to byl zajímavý nápad, že to bylo skvělý. Takže... No už já jako dítě jsem miloval papoušky, jsem chtěl od dětství. Se mě líbilo, někdy jsme byli, myslím, že to byla svatováclavská pouč ve Strakonicích. A tam prostě někdo vystavoval papoušky. Já chtěl papoušky. To byla ta radost. No pochopitelně, že mi ho nekoupili, ale furt jsem tak dlouho jsem mě přemlouval a škemral a potraboval, až mě koupili, ne já větší, ale koupili mě Andulku. Andulku zelenou, Pepíček, velice rychle se ochočil, chodil, když jsme obědvali, chodil po stole, tahal nám nudle, polívky a tak dále, tak to bylo takový tohle. No a když potom Pepíček odešel na věčnost, tak se koupil Ferda, to byla taky Andulka, ale modrá. A to bylo to samé v bledě modrým.
No, ale pořád jsem jako... Cože? Doslova. Doslova, ano. Ano, bledě modrý jsou, ano. Ano, a on byl taky bezvadný. Potom moje sestřenice Maruška, tak ty si koupili Žaku? Žaky? Ano. To jsou ty, co mluví tady vedle. No. Ale ty ještě řekni, že jste neměli jenom andulky, ty jsi měl ještě přece ochočenou kavku. Hej. My jsme jako, já jsem z myslivecké rodiny. A děda, myslivec, táta, myslivec, tak nám nosili vždycky nějaký zvířata z lesa, co kde našli nebo to. Takže my jsme doma měli ješky, my jsme doma měli přitáh veverku malou takovou, potom jsme měli, já nevím co všecko, holuby a takový. A babička křičela, že z toho skáčou blechy, že to nechce baráku ani vidět. Takže, a potom děda přivez mládě kavky. Ta se velice rychle ochočila. A to byla veliká sranda s ní, to byla potvora. Já když jsem hrál na piano, tak ona okamžitě přiletěla, ona byla venku, chodila normálně po baráku, jak generál, všechno viděla, všechno kontrolovala. A když jsem hrál na piano, měl jsem zavřený okno, tak ona přiletěla. Začukala zobákem, furt do toho mlátil, tak jsem jí pustil. Ona přiletěla, sedla si na to piano a teď začala... Zpívala. Začala řvát, tak jsem vždycky vyhodil, ona zase nebyla hrozný. Ale ona se naučila podle slepic. Kdáka, kokrhat jako kohout, smát se jako lidi, protože jsme zavolali, Káčo, pojď! A ona přiletěla od někud z té zahrady, sedla si nám na ruku a říkala, Káčo, pojď! Takže jako lidi z toho měli srandu, smáli se, ona se smála podle nich. Ale protože my bydlíme u hřbitova hned, tak si představte, že třeba byl pohřeb a hrála muzika, ona přiletěla tam na tu lípu, hned u hřbitovní vrat a říká, a tam kněz říká, a odevzdáváme teda tady naši drahou zesnulou Pánu Bohu, a ona křičá, Káčo, pojď! Teď se lidi otáčeli, ale opravdu jako člověk. No, tak jsme ji vždycky museli zavírat, byly takové nějaké akce, protože nám měla na ostudu. No, to byla bezvadná. Ale papoušek, který se naučí mluvit, je to taky radost obrovská. Ten je krásný. To je neuvěřitelný. Ty barvy a všechno. Oskare. No, ty seš rád, že jsem dostal výry. Adelka. Adélko. Adélko. Čo, Adélko? Něco. Ona mi se řekne. Adélko. Hm? Ona mluví jak chlap. Hello. Hello, how are you? Tak se smášíš. Nádhera. Dokud je hodnej, tak lidi můžete točit. No. On možná chvíli vydrží, aby jsme ho nevypakovali. Tak moc se nerozměří, tak. Tak Marku, jak jste se seznámili vlastně vy dva se Zdenkem Troškou, protože vy jste vytvořili takový duo, který tvoří ty pohádky komedie spolu. A když si dejte ruku, ať ho nemáte těžkýho, jak si se... zapřete právě, on je těžký. Tak. Jak jste se seznámili a jak jste vlastně spolu začali pracovat? No, já jsem vždycky, já jako jsem byl vždycky jako pan režisér, taky jsem měl rád, psal jsem si různý povídky, básničky a takový. Já jsem teda vystudoval podobnou školu jako Oskar. Karel Gott, takže my jsme říkali, že jsme retrikáři, ale já jsem pak začal dělat amatérské divadlo a přes amatérské divadlo přes jeden festival ve Volyni, kde byl pan režisér v Porotě, tak jsme tam byli s nějakým představením, no a slovo dalo slovo, kolku jsme si povídali, já byl v té době mladý, takže takový přidrzlej, takže jsem říkal, já mám ale jiný názor nebo něco takového. No a pak vlastně v létě pan režisér natáčel takový dokument a já mluvil o tom, že bych to chtěl vidět, jak se to dělá, jak se to vytváří a tak dále. Takže mi pan režisér nabídl roli Fráni Šrámka. Mm-hmm. A tak jsem v tom dokumentu, v televizním dokumentu hrál, ale už jako je pan režisér. Mě nebavilo hrát, ale mě bavilo sledovat to v okolí. Takže já když měl volno, tak hned, a já vám pomůžu a tohleto a klidně. A strašně mi bavilo to připravovat a dělat. Mm-hmm. No a vlastně takhle jsme se vlastně jakoby sešli. A tím, že mi to bavilo, tak prostě pro mě nebyl nic problém. Prostě jsem to miloval.
No, tak Zenda jednoho dne řekl, hele, tak jestli chceš tak podělat se mnou film, tak jsem řekl, že samozřejmě jo, že velmi rád. První celovečerní film, na kterým jsem vlastně dělal s panem Vysadem, ale ještě jako asistentí, byla Princezna Zemlejna. A to je zrovna taková stěžení pohádka. Taková stěžení pohádka. A jak se ty věci jakoby uzavírá, jak my vždycky mluvíme o tom, že všechno má takový svůj, je to přesně daný. Pracuju, správně, pracuju, ano, ano. Tak vlastně poslední pohádka, kterou jsme natočili, nebo když jsme ji psali s panem Vysadem, tak vlastně jsem říkal Zendovi, hele, pojď, uděláme pohádku takovou podobnou, jako byla Princezna Zemlejna. To znamená, hlavní představitelka tam bude tam hodně písniček a bude to spíš taková jako taková omalovánkována pohádka spíš jako pro holčičky. Předtím jsme udělali Čertoviny, to bylo spíš pro kuky, takový jako roubířský a tak dále. Pojď uděláme tohleto. A vlastně poslední pohádku, kterou jsme udělali, bylo Zakleté pírko, se to jmenuje? Vlaďko. Vlaďka je tady, ano. Vlaďka je tady. A ona mluví líp než já. Neuvěřitelné. Řekla si Vlaďko, dobře, tak dostaneš. Takže mě napovídá. Mě napovídá, no. Takže takhle se ten kruh jakoby uzavřel, no. Aha. Ale s tím Zdenkem mě to bavilo z toho důvodu, že jsem měl pocit, že ta dřina a ta snaha je vidět, protože ty lidi to znají. A dneska, když prostě řeknete, já nevím, točil jsem tyhle ty filmy, nebo někdo říká, a co děláte? Já říkám, no točím filmy, nebo teď už teda ne, ale a co jste třeba, známe nějaký film? Ano, mohli byste znát. A teď jsem říkal, že se zná Zemlejna. Takhle štěstí. Čertovi, tak oni jsou úplně to není možný. Tady, tak vy znáte pana trošku osobně a já, no, už několik let. Ale na tom je úžasný, že vlastně tam je ten rozpor mezi tím, jak hodnotí ty filmy kritika a jak hodnotí ty filmy diváci. Že vlastně podle mě by to mělo být hodnocený hlavně podle toho, jak na to chodí diváci, jak to se to líbí. Že jo. To je to, já to říkám i v tom dokumentu, zase se zpátky k tomu vracím, k tomu dokumentu, který jsem točil o Zdeňkovi. Že vlastně, když jsme se potkali, toho nemůže se takhle. Tomu nedávejte, on by to jedním pohybem zvládl. Jo. No, Arahiacintový v dospělosti rozlouskne kokosový ořech, jo? Takže to je obrovská síla v tom zubáku. Teď jsem byl ve Vietnamu, tam jsme si ho dávali, kokosový ořech, no, oni mají vždycky ty sekáčky, tohleto, tím to fakt osekají, pak udělají díru, tak to má teda pěkný stisk. A pak jsme to vlastně spolu jakoby dávali dohromady, aby tam... To byly takzvaný druhý oči. On je o generaci mladší, o 20 let, a já jsem to něco napsal, a Marek si to přečet a říká, ale tohle to by mohlo být takhle a takhle, protože už tam tuto informaci známe, nemusíme ji opakovat a tak. No, takže to bylo velice důležité tyhle ty. A zase Zdenda byl geniální v tom, že to přijal, ten posun toho, že... Když se napí, pojď tady, já mám vodu, hele, pojď. No, to mám taky. Taky vodu, já to mám plný, hele. No, lokni si. Bývalo to Vlaďky. Bývalo to Vlaďky. Pojď ke mně, pojď, já čekám nalákám, pojď. Ty se pustí do kytky. No a to je největší záliba. My tady vyprávíme takovou dobu, rozumíš, a najednou zjistíme, že jsme v podstatě druhořadí. Dej si vodu. Je tam voda. Herečka. Je jí 2,5 roku, viď, na celý 3. A je teda šikovná. A Oscarovi je? 9,5. 27. srpna oslaví 10 let. To bude oslava, to bude mejdan. Kulatiny. To bude mejdan v Království papoušku. Kolik se dožívají? A to je 60, 80, 100 let. Ty bláho. 100 let. Ahoj. Ty já tak to prohlíží tam, ale vyloženě. On vás poznal. Si vás pamatuje? Určitě. Víte. A Oscar má rád velký chlapy, takže vy jste jeho typ. A vy k sobě radíte, vy jste jako domodra oba. Viď, jo. To je teda neuvěřitelně krásná modra, jak tady odtud jde to světlo, tak to je... No na sluníčku se úplně rozáří. No, to je úplně kobaltově modrá. Stalo se někdy, že by si ublížili různý druhy papoušku, nebo ne? Můžou. My tady máme, že jo, Marka, Arára Kanga, pak máme Rockyho, Ara Vojenský, a Marušku, Aru Vojenskou. A Arabojenský Maruška a Arabojenský Roky by měli být jako partneři, jo, přesto nepříbuzný pár. Ovšem Marek na to má jiný názor a má rád Marušku taky.
Takže roky s Markem, když jsou v jedné místnosti a mají tam Marušku, tak se neustále o tu Marušku rvou. Takže tam probíhají tvrdý boje a musíme to korigovat. Když jsme v té voliéře, je to trošku jako, znáte, MMA. Jo. Ty zápasy v kleci, no tak to připomíná MMA. Až takhle, jo. A my tam děláme rozhodčí vždycky. No, Tak právě odjíždí Zdeněk Troška, slavný režisér, s Markem Kališem, na shledanou. A měli jsme tady na břeži Olivera, který se účastnil.